ten si mu stáhnu. Just to
šířka. Dobře, Ondro. Přidáme, pojď!
A zase hledáme místo. Vorně. Se uvolnil. Buď aktivnější, vyhrál. Na zem. Dobrá leva. Vydáme. Patrik, půjde do půlky, víte. Kde se rozhrává? Malé má. Pojď tam ještě, hraj! Zalezli. Bylo, co hraješ? Testuj! Víš, Patry? Dobře, Ozi, ano, neboj, ne! Ještě! Ještě hraj! Pojď, Ozi, se zjde, pojď! Ale když chodí, pojď, Ozi, já z něho otečím. Ještě tam jeden. Chodí, on začal mi takové to svoje Plzeň, jaký hráček, vole. Čili. Nejí hráček, nejí hráček. Počkej, Počkej,
Tak, Oriano! To je skvělé.
Kamančaty. Dáve, dáve. Doj, doj, doj. Pojď hrát. Pojď tam, dojď. Ano. Dojď. Otro, navidím se.